Zdárek lidí, tady je Sejpa, já vás vítám u dalšího let's play hry Shakes and Fidget. Dneska jsem si přizval hosta Mokyho. Nazdar lidi, tady je Moky. A hnedka se můžeme vrhnout na Shakea. Jak vidíte, jsme na S20, kde jsme v cechu Hollywood, který vede ten šambalák Moky. Přesně tak. Je to super cech, ale teďka máme 44 lidí, tak když budete někdo na S20 mít level 10+, tak vás vezmeme. Přesně tak. A jak si můžete povšimnout, je Epic Event. Něco málo jsem si protočil, koupil jsem si tady ty 3 hulky, jak vidíte. Tady mopík a 2 hulky na 3 staty plus tady tuhle šálu. A tady panenku Hello Doggy. Jo, je to Doggy, Jo. No hnedka se na to vrhneme. Zkouším se dostat co nejvíc to jde. Takže se otočíme tady na Dolce Gabbana. Stop 10. Snad bych ho mohl dát. Co ty Moky, jak tobě se daří na Shakesku, protáčel nebo tak něco? No, daří se mě dobře, ale neprotáčel jsem, protože nemám houby. No, tak tohle potom uvidíš v let's play, jak mě vyfailil parchant. No, tady na S20 to je zatím všechno, za chvilku se vrátíme a zkusíme si podzemko, co bychom za chvilku mohli dát. Já do toho moc houby vrážet nebudu, protože teďka jsem celkem na mizině, mám jen pouhých 300 houb, kterých musím použít na pivka. A my se vrhneme rovnou dále, a to na s2.sfgame.cz na postavu Marmonky v cechu Kvakor, to už jsem říkal předtím, to je trapný. Kde... Jo, cože? Je... Moky? No, Na S2 do čar obchodu jsem byl tady zase Hello Doggy. Na 300. za kulky nebo za houby? Za houby. A máš houby? No, chybí mi 4, ale... To je dobře. To kašlu, já už tady mám odjetou touhu. To jsem si asi... No, tak to už nejsem tak překvapený, to jsem asi... Jo, už to pamatuju, já jsem kupoval Eliky a pod Elikem byla ta Hello Doggy. Tak to... Mrknu na poštu tej strouhanky nic. Já bych to myslel mohl opustit ten cech, tak už jsem ho opustil. Doufám, že mi někdo hnedka pozve do cechu. Vyzkoušíme si... Dívej, jo, poslouchej. Petr Pavel ve věži 42. podlaží, anebo Helgor, teda kouzelná víla Indra. Nevím, zkus tu věž. Jo, do ní šupnu jednu houbu, nebo trošku se rozjedu, rozhoubuju to. Jednu houbu tam dám. Jenomže to je mage, tyjo. Úplně nesnáším tady s tímhle ve věži. Tak ta vila je taky mage, ne? Jo, to je úplně na houby. No ale jako... Warriora tady mám full epic. Celkem i s dobrýma epikama. No až tady na tu knížku a... Jinak, tyhle... Já si dělám, mám tady skoro pomocníky všechny full ep... Aha, tady tomuhle chybí pásek. No vidíš. Vypneme si nějaký. Jo, jinak Moky si založil nový kanál, teda ne, jo, založil si nový kanál, tak ten bude určitě v popisku videa. Dejte mu tam odběr a prostě mu tam dejte odběr. A každý videjko dislike. Přesně tak. Tady si dám zatím hlídku a šupnu do arenky. A samozřejmě sranda, dej tomu tam lajky. On to potřebuje. No a jdeme na S12. Na další moji postavu. Tyjo, nevím, jestli jsem tady házel do záchodu něco. Se musím podívat. Jo, jinak dneska můžete ještě čekat, nebo spíš zítra ráno, videjko ze splachování na S20. Tam bude určitě zase tady ten bambusák. Jo. Jo. Co tam děláš tak zajímavého? Ale dělám přesně řečeno grafiku ve Photoshopu. Jo? No co tam máš? Co?
Na co to děláš? Jo, na A tom už mám krásný kanál. No a na S12 si vyzkoušíme za pár houbiček tu Willowindru. Takže Aha. za 2 houbičky. Kam? No, ty já tady nemám vůbec žádný eliky. Jak je to možný? První si hodíme něco do záchodu. Jak já to zanedbávám, tu S12. To je dobře. Hlavně, že nezanedbáváš S20. To ne. Ni. Jo, a ještě na S20 vám ukážu takového jednoho staršího chlapečka z cechu, co si koupil. No ne, Epic včeráku, asi za 15 hub. Zas máš něco takového? Jo, další Epic včeráku. Akorát, že nepotřebuju Epiky tady na tom, když nemám houby. Mohla by mi padnout třeba školačina. To by teda určitě nemohla. Já myslím, že jo. Já myslím, že ne. Já myslím, že by to určitě nějak šlo vyřešit, jo. Ne, no to by určitě nešlo, jako, takže buď v klidu. Já myslím, že určitě jo, jako. Školačina je pěkná. Omlouvám se, že jsem netočil ten Epic, no Epic event, tomu se ani tak nedá říkat, že jsem protočil asi 50 hub, že jsem to neudělal ve videu spíš, ale my jsme to dělali hnedka po půlnoci, ne myslím. Co? Ježíš, co asi, jak jsem protáčel ty Epiky. No, asi jo, já nevím, já jsem s tebou nevolal, když jsi to protáčel. Volal. Jo, a na hlavu ti nespadlo nic, že? Zatím ne. Tak vidíš. Ty jsem mu nevolal. Ne, to si vám splním asi. Ne, splním se nevolal. Tak se mnou si určitě nevolal, doby s kým si volal, prosím tě. Z Noku Chyšin jsem volal. No vidíš, Jo, a to jsem vám chtěl ukázat, ten si udělal radost a dal se do full epiku. Dneska. Počkej, já protáčím zbrojírnu, když mám protáčet eliky. Já jsem ty jsi jiný borec? Já jsem úplně vypatlaný. No jasně. Teď se projevila mé inteligence na levelu 0. Já jsem dal 8 hub, já jsem byl tak s tebou zakecanej, že jsem prostě na to úplně zapomněl. Omlouvám se za můj menší fail teďka, co nastal. Ale jo, všechno je chyba Mokyho. Přesně tak, já vždycky za všechno můžu. Může za všechno. Však samozřejmě, teď jsem to říkal. Lidku a tyjo. Vrhneme se na S18, kde mám cech Mokyho teplá banda. Jsem normálně myslel, že si děláš srandu, jak jsi říkal, ale jak jsem se díval na tvé video, tak jsem zjistil, že to myslíš jako vážně, že to tam máš fakt. To vidím, že půjdu napsat na podporu. No, napiš tam. Určitě tam jako napište lidi, jo. Tak že... ne, nepište tam, protože Moky jenom využívá. Mu se to líbí, on říkal, že mám založit víc takových cechů s jeho jménem. Jasně. A určitě založím cech Mokyho teplá banda i na S21 a půjdu do topky. Ne, žartuju. Joking. Vyzkoušíme si tady nějaký určitě podzemko, aby bych mohl už porazit třeba Sukubuse vyzkouším. Ten je na obratnost, to mám všechno lepší, takže to si vezmu tady tuhle. No a Sukubus padne, sleduj, teďka. Ty to nevidíš, co? Padl. Co? Sukubus padl. CG. Teď jdu šplouchnout přes ksít zuřivým Vokovi. To si věříš moc, kamaráde. Ten se tváří jak Moky při sraní. Jasně.
Ježíš, tady je větrný elementál, který je úplně malinký level, to jsem měl jít na ní. Pirátem novou se toho bych ještě mohl porazit a jo, akorát Epic by mohl padnout nějaký z něj. To vidím, Kilomatik teďka padne. 1000 mu zbylo 700. Kolika ty tam máš nebo na jakém světě si? S18 teďka. No nic, určitě padne v dalším let's play, si dám taky lítku na 10 hodin a jdeme na S9 US, kde se stala taková drobná halus a to mě padla ze 2 úkolů, první 2 úkoly. V jednom mi padla ta kosa a v dalším epická helma na všechno. Tady toho moc zkoušet nemůžeme, protože tady s tu postavu doplňuji teprve. Že tady toho moc není. Ale... no, taky všechno. Mám všechno odehraný. A poslední je S1 SK, kde mám super jezdecký zvíře koně. Jo a včera obchodě mám 2 epiky vedle sebe. Úplně přímo. No a včera jsem, teda včera jsem splachoval na S1 a spadl mi tenhle agentův motýlik z kloba, ne s klasou. Neumím číst už, to se mnou špatný moky. Ty jsi neuměl ale nikdy, víš? To si pamatuju, to ty jsi mě učil, že? Ček jasné. Tady potřebuju nějaký boty lepší. A i ty na obratnost jsou lepší než tady ty na štěstí. Všechno je lepší než ty na štěstí. Tak to počkej, Bigfoot, že by to byl obratnost. Ne, to je taky vár, ale zase tady mám lepší sílu. Ten by mohl padnout. Zase bych se tady podíval, to může být zajímavé. Nebudu si dělat není to zápal. Tady si našetřím pár hubek a budeme to zase vykosit. No a jdeme na tu S20, kde nás čeká teďka souboj v podzemí s válečníkem Černé lebky. By už mohl solidně padnout. Zase začal. Jo, tak to je hodně špatný teda. To je důvod hned k tomu, aby si skončil se Shakem. Já jsem o tom přemýšlel. To je dobře. Moky z videa. Ahojte, vzhledem k tomu, že se mě hodně lidí ptalo, jestli budu pokračovat točení, tak jsem si rozhodl, že ano. Níže vám poslám odkaz na svůj YouTube kanál, na kterém už je jedno video dokonce předtočené. No a poslední věc v tomto let's play si ještě dáme útok. Třeba na Ellie. A si dám kosu. Ještě si chtěl mluvit o tom člověku, který ti posílal tu zprávu na hodnocení té postavy. Jo, to jsem se chtěl omluvit. Jeden typek, doufám, že jsem to řekl dobře, 2 kritiky. To je takovej. Jeden typek mi poslal zprávu do pošty na S20 a já jsem jako každý večer dal smazat vše a nevšiml jsem si toho. Takže kdybys byl tak hodný a poslal mi to ještě jednou, a to určitě v dalším let's play, který bude brzo zveřejním. Tak to byla tahle věc a ještě něco? Jo, ještě si kuchyším. Tady si dal chlapec do full epiku. Koupil si Chicken Master. Ještě vysvětli to s tím Chicken Masterem, aby se někdo nedivil, tak jak já, že mám ve 147 Chicken Mastera. Vlastně, no, už nemám moc čas. No, kašli na to teda. Já to vysvětlím v dalším let's play. Já bych se v tomto let's play s vámi chtěl rozloučit. OK. Já taky. A zatím čus. Naschledanou.